Salonik a nebo odpovědí vás od Angurska, který bude zvedat 257,5 kg. The 5 Dance Change the Openers, 5 Dance Change the Openers. Pare zvolit Per Nilsson, and following lifter is Konstantin Lepetko. Tady se znovu lift. 287 pul zůstává, nech se který skontaty Lebetko Fremaša. Norris Bal will be 287.5 kilos. Další závodník Konstantin Lebetko z Ruska, který bude zvedat 287,5 kg. Free attempts change the openers. Free attempts change the openers. Pare zvolit Konstantin Lebetko. This is known as, and now it's 5 minutes break. A nyní je 5-minutová přestávka. Two minutes to change the openers.